Stavební pozemek ve Zdiměřicích. Ten, kdo to tady dobře zná, jistě ví, že se jedná o horké zboží. Tak se pojďte s námi na tento pozemok pozrieť. Pokud scháníte pozemek ve Zdiměřicích, rozhodně nečekejte dlouho a přijďte se podívat. Dobře víte, že tady se pozemky moc neprodávají. Bližšie informácie sa dozviete na našich webových stránkach. Budeme sa tešiť na vás na prohlídke. Alexandra a Marek.